He's onside here. This might be number two. It has to be. And Vladimir Smica. Golden ticket. To je lepší, než mají hráči, ty. Ne. Ahoj, já jsem Vláďa Šmicer, dnes jsem tu za tým Vivo a společně s vámi se těším na blížící se fotbalové Euro 2020. Vivo tým pro vás přichystal soutěž o 3 zlaté lísky. Proto, abyste je získali, sledujte Instagramový profil Vivo Czech a připojte svůj komentář na téma, co pro vás znamená fotbal. Výherci získají vstupy na zápasy české fotbalové reprezentace v Londýně a nový chytrý telefon Vivo X60 Pro. Tak na co čekáte? Už od první třídy, když se nás paní učitelka ptala, čím jednou budeme, tak ano, já jsem vždycky psal, že chci být fotbalistou. Podepsal jsem první profesionální smlouvu v 18 letech, tak jsem si říkal, jo, tak možná se mi splní ten můj dětský sen a opravdu tím fotbalistou budu. Potom vlastně jsem začal na Ligu ve Slávii, tak jsem najednou dostal šanci hrát za 21. Když mi dokonce trenér Václav Ježek ještě nominoval na můj první zápas za reprezentaci, bylo to dokonce v Košicích proti Kypru, tak jsem byl strašně nervózní. Nejdůležitější pro mě rozhodně je trefa v utkání, kdy jsme hráli na Euro 96 proti Rusku a já jsem v poslední minutě vyrovnával na 3-3. Byl to můj první reprezentační gól a díky němu jsme postoupili do čtvrtfinále, nakonec jsme se dostali až do finále a ten pocit, když vy sám dáte ten gól, tak ten pocit se nedá ničím nahradit. Fotbal pro mě znamená být prostě 90 minut pozitivně naladěný a věřit, že to dobře dopadne. Perfektní trefa pro mě znamená, že já přijdu na zápas, užiju si ho, hraju ve výborné formě a ještě tím bavím diváky, to nemůže být nic lepšího.